My vás vítáme u naší prezentaci. Já se jmenuji David Martinča a tohle jsou moje spolupracovnice Magdalena Bartoňová a Evelína Stará. My studujeme na Všeobecném gymnáziu na Čtolou a naše pamětnice se jmenuje Jindra Zemanová. Jindra Zemanová prošla velice nádherný život s mnoha zajímavými profesemi. Například byla první produkční plastik People of the Universe a pomáhala zakládat Meat Factory. Její život však měl i hodně dobrodružství. Například scháněla podpisy Charty 77 a také je uschovávala. Paní Jindra Zemanová se narodila 25.6.1949 v Praze, Marie Ovčárové a Zdislavu Ovčárové. Chodila na základní školu korunovační, poté studovala na střední všeobecné vzdělávací škole na Čtolou. Po dokončení školy v roce 1967 získala práci v redakci Madea Sloma, kde působila jako pomocná redaktorka. V roce 1969 začala pracovat v Pražském kulturním centru jako produkční divadla a Plastic People Universe. Za svého prvního manžela hudebníka Plastic People Pavla Zemana. Poté jeden rok pracovala v ČKD Petra Smíchl jako vazička těžkých křemů. V roce 1973 se jí narodil její první syn. Od roku 1971 působila v ČSA Praha na mezinárodní výpravně zboží. Byla členkou pozemního personálu. V roce 1974 tuto práci opustila a 6 let pracovala ve vývojové a provozní základně v Běchovicích bývalé. Po odchodu z této práce se několikrát věnovala domácnosti, protože se jí narodily další dvě děti. V roce 1989 opět začala pracovat. Pražské planetáriu, které se později přeměnilo na koordinační centrum občanského fóra. Od roku 1992 tři roky působila jako asistentka majitele v lucerně Barrandov. Během roku 1996 a 1997 Jindra pracovala v Direct marketingové agentuře DMMS. Poté v roce 1997 získala pozici account manažera v reklamní agentuře RUS. Od roku 2000 pracovala jako osobeče v oboru management v kultuře. Podílela se na zakládání VOMAT Praha a pomáhala Davidu Černému zakládat Meat Factory a dále na ní do roku 2012 pracovala. Stala se také ředitelkou Linhartovy nadace. Poté v roce 2012 odešla do důchodu. Na našem projektu jsme strávili mnoho hodin, ale stálo to za to. Dozvěděli jsme se věci, o kterých se normálně v dějepise neučíme. Chtěli bychom poděkovat paní učitelce Hausmanové, která nás tímto projektem provázela. Také bychom chtěli poděkovat organizaci Post Bellum, která nám nabídla tuto skvělou příležitost. A hlavně děkujeme jim paní Jindře Zemanové, která s námi sdílela svůj příběh plný hrdinství, o kterém ona sama říká, že bylo bezděčné a přitom v našich očích tak statečné a fantastické. Děkujeme za pozornost.